Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Než se pustím do toho, o čem ten dnešní díl bude, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi zasílali svoje tipy na to, čemu se mám věnovat ve svém stém díle pořadu dvojí metr, který už se blíží. Pište mi prosím vaše návrhy do komentářů, o, označte to číslovkou 100, abych to nepřehlédl. Tak a o čem ten dnešní díl bude? Ten bude o tom, že pan premiér Petr Fiala ohlásil restart, jak do České republiky nesměřují Významné zahraniční firmy a investice, o tom, jak je u nás draze a jsou dražší nejenom potraviny, jak zjistil pan premiér při nákupu v Německu, ale i jiné výrobky. A pak samozřejmě klasické rubriky, jako je ochrana spotřebitele, politická hyperkorektnost a opět klasicky několik příkladů dvojího metru. Jdeme na to. Aktuality týdne budu dnes věnovat zejména našemu premiérovi Petru Fialovi a jeho aktivitám a dám vám je do kontextu s aktuální situací, to budete koukat. Ale než se vlastně pustím do toho to nejmocnějšího muže v České republice, tak vám tady, aby vás naladil, ukážu nejmocnějšího muže planety. Jak jsem zaznamenal, prezident Spojených států Špatně slyšel otázku, a představte si, že potom odpověděl novinářům na dotaz týkající se Izraele a rukojmích, tak, že z té odpovědi, z té jeho odpovědi by to vyznělo, že by byl pro odložení izraelské pozemní operace. Tady máte ten článek a tady o co šlo. Prezident v pátek večer dostal od novinářů při nástupu do svého speciálu Air Force One dotaz, jestli by měl Izrael kvůli propuštění dalších rukojmích odložit chystanou pozemní operaci v Gaze, a on odpověděl ano. Nedlouho poté Bílý dům uvedl, že Biden byl daleko a v hlučném prostředí otázku neslyšel dobře. Myslel si proto, že se novináři ptají, jestli by byl rád, kdyby bylo propuštěno více rukojmích. To znamená, odpovídal úplně na něco jiného. A nejmocnější muž světa, planety, vlastně tímhle tím způsobem může potom mystifikovat. Mě pak zaujaly ty vtipné komentáře na webu na novinkách. Tady jeden z nich, Pavel Novák. Pane prezidente, zaútočíme na Čínu, jasně. Já, se, já jsem jenom špatně rozuměl, já myslel, že si si dám k večeři Čínu, tak se omlouvám za ty tisíce mrtvých a takových tam příběhů je tam daleko víc. Proč tady o tom hovořím? Hovořím tady o tom proto, protože příští rok se budou konat ve Spojených státech prezidentské volby a Joe Biden oznámil, že by znovu kandidoval. Tak jenom připomenu, že Joe Biden je 50 let ve vrcholové politice ve Spojených státech. V roce 73 byl jeden z nejmladších ve 29 letech, jeden z nejmladších amerických senátorů je zajímavé. V roce 2021 naopak ve svých 78 letech byl naopak zase jeden, byl nejstarším prezidentem Spojených států, který byl uveden do úřadu ve svém prvním volebním období. Eh, tak, eh, zajímavé je, že tři čtvrtiny amerických voličů si myslí, že by Joe Biden už kandidovat neměl, že je příliš starý. To vidíte ten odkaz tady. No, a my jdeme tudíž teďka oslým můzkem k nejmocnějšímu muži v České republice, což je jakoby premiér, nejsme v prezidentské zemi, a jeho restart. On oznámil restart, kdy odteď opravdu už budu dělat všechno proto, aby se Česko nestalo montovnou, ale aby jsme tady prostě nalákali investory, aby jsme začali fungovat plnohodnotně, aby ta přidaná hodnota zůstala v České republice. Tak jsem si za posledních několik týdnů dával dohromady e, ten výsledek tohoto konání. To vám teďka tady představím. No a do toho mi pan premiér ještě jaksi nabil e, tou svoji neortodoxní návštěvou v Německu a tím svým nákupem, e, kde vlastně objevil objevené to, například o čem já jsem mluv, e, napsal už ve své knize před osmi lety. A to je to, že v Česku je dráž než v Německu. Tak. Takže začneme. Volkswagen oznámil, že fabriku na baterie postaví v Polsku, což je zajímavé, nemilé, protože tu sice máme lithium, ale fabrika bude tedy u našeho, sousední, u našeho severního souseda. Tenhle ten projekt byl velmi významný, projekt Gigafactory, a pan premiér. Neuspěl. Smutné je to proto, že zna autoprůmysl představuje tahouna české ekonomiky. Takže my jsme přišli o velmi velkou, skoro by se dalo říct, jednu z největších eh, soukromých investic ve své historii. Tak a teď pozor. Naštěstí ale máme údajně v záloze jiné investory, projevující větší zájem než Volkswagen. To se nechal slyšet minister Sikela. No a tady jsem pak objevil tweet Erika Besta. Začátkem tohoto měsíce řekl ministr Sikela, že o letiště líně projevují větší zájem než Volkswagen jiní investoři. Včera přiznal, že v současné době žádný jiný vážný investor není. Němcům jednoduše lhal. To znamená, Volkswagen pryč, bude v Polsku, jiní nejsou. Jdeme dál. Microsoft oznámil, že už nemá nervy na české úřady a datové centrum v České republice stavět nebude. E, tak, jedna z nejhodnotnějších firm světa chtěla datacentrum provozovat v České republice. Tak, jenže americkému kolosu došla už trpělivost a na pražském pozemku se neustále nic neděje. Mohou za to nejasnosti kolem územního plánu, dlouhá, dlouhé stavební řízení, energetická situace. Jeden ze zdrojů, to jsem si našel, uvedl, že legislativní požadavky na výstavbu a provoz datacentra jsou tak přísné, že se tomu nerovná snad žádná jiná země na světě. Tady zase odkaz máte na českou byrokracii, je krátký i Microsoft. Ustupuje od stavby datacentra za miliardy. Jdeme dál. Česká republika je v depresi, to mezi tím vyšly ta čísla. Já vám to dávám dohromady, tak jak jsem to sbíral. Takže podle Českého statistického úřadu ve druhém čtvrtletí letošního roku meziročně jsme poklesli o 0,6 jako jedna z mála zemí. Eh, podle Czech Credit Bureau zaniklo za prvních 8 měsíců letošního roku, to znamená roku 2023, 11 779 firem. Vy pak na konci pochopíte, proč vám tyhle informace, tady všechny říkám. Takže tenhle ten pokles, eh, pokles, eh, zánik, nebo za, množství zaniklých firem je největší za poslední čtyři roky. Co s tím dělá vláda? Rozhodne se, že firmám a nám spotřebitelům, zdraží od prvního první energie tím, že nám vrátí tu platbu za obnovitelné zdroje energie. I přesto, že máme energie, ceny energie jedny z nejvyšších. Jdeme dál. Největší čínský výrobce automobilů BID oznámil stavbu Gigafactory na auta v Maďarsku. Takže teď jsme měli Polsko, teďka tady máme Maďarsko. Intel postaví fabriku v Polsku. 100 miliardová investice. A jen o několik dní později poté Intel oznámil téměř 3 čtvrtě miliardovou investici na stavbu továrny na čipy v Německu. Takže máme Polsko, Německo, Maďarsko. Netflix si jako centrálu pro Evropu vybral Polsko. Česká republika údajně byla ve hře. Takže Polsko. Polsko vyhrává na plné čáře. Takže Polsko, Německo, Maďarsko. Jdeme dál. Jak to tady funguje s jedním ze slibů této vlády, kde jsme si zvykli, že je všechno naopak. Z programového prohlášení vlády. Budeme řešit otázku odlivu dividend do zahraničí s cílem zvyšovat atraktivitu a investování v s výhodněním reinvestic zpět do české ekonomiky. To je z programového prohlášení. A jaký je výsledek tady v roce 2022? Odliv dividend drží rekordy. A tady máte článek z roku 2023, ten je čerstvý, teďka z listopadu. Odliv dividend do, do ciziny letos zrychlil o desítky miliard korun. Teď se pojďme podívat přímo na ta čísla. To znamená, meziročně meziročně odešlo do zahraničí na dividendách už 286 miliard, což je o 61 miliard více, o 27% více než ve stejném období loňského roku. Tak a i ten loňský rok byl celkem rekordní, protože za celý loňský rok oteklo do zahraničí na dividendách a úrocích z titulu přímých zahraniční investic 331 miliard. Letos to bude tedy, zatím je to o 60 miliard víc, tak to bude atakovat 400 hranice 400 miliard. Přitom podíl reinvestovaných zisků činil 35 Zatímco v roce 2011 ty reinvestice byly 45%. Takže to je úplně opačným úplně opačným e, směrem než to, to, co vláda slibovala. Takže e, nové firmy, významné firmy k nám nechtějí. Buď je to u nás nevýhodné, nebo je to přeběrokratizované, nebo je to složité, nebo nevím proč, nebo vláda s nimi neumí jednat. A ty, ty co tady jsou, tak odsud lifrují prostředky a dividendy mimo Českou republiku. Tak, a tady to vidíte. Já jsem si našel starý takový leták, volební program a sliby spolu. A tam je důležitá ta žlutá část vlevo dole. Pět priorit spolu. Zastavení zadlužení České republiky bez zvyšování daní. To jsem si nevymyslel, tam je. Takže se daně zvyšují. O tom celém je daňový balíček. Jasná orientace na západ a zbavení České, České republiky vlivu Ruska a Číny. Dobře, u Ruska tomu rozumím, vzhledem k aktuální situaci. I u Číny, jak vidíte, tam se evropské země předhánějí, aby Čína mohla investovat u nich. My ne, my jsme takoví pioníři. Třetí, digitalizace a debirokratizace České republiky. Tak to se vám řekl ten příklad s tím Microsoftem. Podpora podniká zajištění dostupného bydlení. Tam nechci udělat každý obrázek sám, jak v tom tato vláda se posunula. Myslím si, že vůbec ne. A poslední bod pět, podpora podnikání a průmysl. To byl ta statistika o tom zániku, o zániku firem za prvních 8 měsíců. Takže tolik fakta a statistika a sliby a kontrast mezi tím, v této době a v této chvíli, tohle, co my žijeme, to je ta naše realita. No, a co s tím dělá pan premiér? Pan premiér se rozhodl, že udělá kontrolní nákup v Německu a v České republice, aby objevil něco, o čem se tady už mluví, já nevím, deset let. Já jsem před osmi lety o tom napsal v knize, že u nás ty a samé výrobky, potraviny, ale nejenom oni, jsou dražší, ale kromě toho, že jsou dražší, tak jsou i méně kvalitní často, když se podíváte na to složení, na ty ingredience. Dokonce jsem k tomu točil i videa. Pan premiér to objevil až v roce 2023. Směšné je to, protože už objevil něco, co už se tady stokrát, stokrát jsme tady otočili, něco, co už natočilo spousta politiků, tyhle ty porovnávající nákupy, ale především to dělá v roli premiéra, kdy má do značné míry možnost to ovlivnit. Takže on vyjel do Německa. Tohle je ten jeho tweet. Vážení přátelé, dneska vám přicházím se speciálním dílem Otázky a odpovědi. Tentokrát budeme mluvit o cenách potravin. A podíváme se i za hranice. No, a samozřejmě to vyvolalo vyvolalo různé vtipné reakce, které jsem si tady poskládal logicky. Takže nejvíc mě zaujala tato, která vlastně schrnuje to, o čem já jsem vám teďka tady eh, mluvil. Prosím, v Německu mají levnější potraviny, eh, říká premiér Fiala a pan profesor ze známého českého filmu Marečku Podejte mi pero říká, ale o tom už tady několik let hovoříme, Fialo, e, jestli si vzpomenete na tu, na tu, scénu. Tady druhý obrázek, e, Nutelu máte za kolik, to je fotka z jeho nedávné návštěvy afrických zemí. No a poslední obrázek, se zase vracím tím, s čím jsem začal. Restart Česka, Petr Fiala a jeho Nutella. Tak. Zajímavé je, že do premiéra e, si tedy rýpnul tentokrát i zástupce koaličního partnera či bývalý ministr financí. co jsem našel, ale ono to bylo víc. E, takže Jakub Michálek, konec bloku samozvaného výživového poradce. Pirát Michálek si rýpnul do videa premiéra. Fiali, to je toto. No a Miroslav Kalousek klasicky napsal na Twitter. Dostal jsem se do vlastní pasti. V životě jsem nejedl nutelu a nemám to ani v úmyslu. Je mi proto úplně jedno, kolik stojí u nás a kolik v Bavorsku. Nejsem tudíž schopen zorientovat se v klíčové prioritě budoucnosti státu. Tak koho mám volit? Tak si myslím, že to je taková krásná tečka za tím prvním blokem, kde jsem vám chtěl jakoby ukázat současnou, uh, současnou situaci, současné konání, respektive nekonání vlády a premiéra jakožto nejmocnějšího muže České republiky a my jdeme na ochranu spotřebitele. No, a navážu na tu předchozí rubriku, a jsme vlastně v podobném tématu. U nás totiž, jak už jsem řekl, nejsou dražší jenom potraviny, ale i další výrobky. K tomu směřuje, a vidíte, teď se s tím roztrh pytel, ale já na to upozorňuji už několik let a vždycky říkám, že je ta volba nohou. Prostě ten klient má možnost jít. A jít si koupit něco jiného k někomu jinému. V tomto případě tady článek srovnává ceny nábytku a drogistického zboží. Tady třeba prodejce nábytku IKEA vlastně prodává totožné, totožný nábytek u nás dráž, než na Slovensku. Jo, tady máte srovnání těch cen vybraného, vybraného zboží mezi Polském, Českém, Slovenskem a Německem. Úplně stejně takhle my dopadáme špatně u drogistického zboží, tablety, domičky a tak dále a tak dále. Podívejte se na ten článek a to pozor, to jsme furt jakoby na tom oficiálním přepočtu. Kdyby jsme tohle všechno brali ještě z hlediska parity kupní síly, tak i u těch věcí, kde to v Německu je dražší, tak tam dopadneme, dopadneme taky špatně nebo vlastně hůř. Tak. Takže k tomu se nebudu vracet, ale jinými slovy je to vidět, že se to netýká jenom potravin, ale týká se toho celého segmentu. S tím souvisí i druhé téma, a to je, že se nám opět začínají vracet bankovní poplatky. A vy víte, že já jsem v roce 2005 založil server bankovní poplatky.com právě proto, že se mi nelíbilo, že u nás se platily bankovní poplatky vyšší než v těch zemích, odkud byly ty materské společnosti, ty materské banky. A tak jsem to založil pral jsem do toho jako malý mravenec si myslím, že jsem ovlivnil tu atmosféru toho, že ti lidé neměli rádi bankovní poplatky, že začali více migrovat mezi těmi bankami, navíc jsem vstoupili ty bezpoplatkové, nebo jak se říká, nízkonákladové banky a tak, a tak, dále. No teď se roztrhl pytel s tím, že se začaly zdražovat potvrzovací SMSky. Tady zase odkaz na článek. Začala s tím moneta Moneybank, kde zase musím férově říct, že to zdražila pro klienty mladší 65 let, protože prostě asi bere v úvahu, že nad 65 let e, ti lidé prostě nemusí mít všechny ty moderní technologie, e, využívající jiný způsob přihlašování se do toho účtu. Co mě tam trochu mrzí a co to trochu staví na hlavu to zdražení je, že to odůvodnila bezpečností. Kdy šlo ním, za 95% všech podvodných útoků na účty stály právě potvrzovací SMSky. Čímž ale vlastně oni říkají, že to riziko vlastně furt trvá u těch lidí starších 65 let. Jo? To je takový jako, to je trošičku jakoby hloupý tohleto. Jo, Tak tam by, tam by měl ten benefit vůči těm starším být v něčem jiném. Ne říct, my vám to nezdrážíme a všem ostatním to zdražíme, aby jsme se vymezili a, a minimalizovali ty podvodné e, aktivity, čemuž já obecně tleskám. Ale to zdůvodnění potom nejde do souladu s tím zdražením. E, ale nejsou v tom. Sami od počátku listopadu spoplatnila SMS také ČSOB, nově stojí dvě koruny. 50, zase e, pokud je klientovi, který platbu autorizuje méně než 18 nebo více než 65, poplatky neúčtujeme. Jo? Takže ten princip je vlastně je všude stejný. Od listopadu zvedly ceny SMS rovněž Unikredit z koruny 50 na 4 koruny e, a tak dále. Česká spořitelná ruší George Klíč a přilašovací SMSky stoupnou z 2 korun 50 na 3,50 e, takže vlastně je to, jakoby, není to jenom rozhodnutí jedné banky, ale všech těch bank. Zase tady pod článkem, eh, pod tím videem najdete odkaz na článek. Asi se budu muset zase více zaměřit na, na ty bankovní poplatky. Poslední eh, téma z tohoto ranku je, že jsem rád, že Česká národní banka začala ve velkém nakupovat zlato, byť za mě teda pozdě, eh, protože ty ceny jsou teďka docela vysoké. Takže statistika trochu, eh, zatímco Lonina eh, konci roku držela Česká národní banka 12 tun za 15,8 miliardy. Letos ke konci října už to bylo zlata za 38 miliard, tedy to odpovídá zhruba 27 tunám. Česká národní banka bude i nadále, nadále kupovat zlato. Mimochodem, abyste si dali ten rozměr, jo, kolik toho čeho je, tak v září devizové rezervy meziročně klesly o 4,7 miliardy na 131 miliard, Mezi měsíčně byly vyšší o 1,6 miliard korun. Takže je to zajímavé, že mimochodem celkově jsou 3,2 bilionu korun. Více než polovinu tvoří dluhopisy, zhruba pětinu instrumenty běžného trhu a pětinu akcie. Takže to zlato je opravdu mikro. Mikročást a já vůbec nerozumím tomu, proč jsme v 90, v 90. letech a na začátku 21. století od toho ustoupili. Takže za mě je to správná cesta, byť pozdě, protože dneska to zlato je, je celkem drahé a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V této rubrice mám pro vás jenom jednu věc, abychom to trochu urychlili, abych nebyl zase dlouhý. Narazil jsem na tento článek, na ČT24. Homosexualita má u savců smysl, ukázala studie. Přináší jim stabilitu. Zjistilo se, že stejnopohlavní sexuální aktivity nejsou ve zvířecí říši ničím ojedinělým. Pozorovány byly u nejméně 15. druhů od cvrčků přes sracky po tučňáky. Což je, což je zajímavé. Stále však nejsou objasněným jevem. Nová studie nabízí vysvětlení, že sexuální styky mezi dvěma samci či dvěma samicemi mohou pomáhat savcům navazovat a udržovat sociální vazby nebo potlačovat konflikty. To znamená, že snižují agresivitu. Homosexualita vede ke klidu. Autoři výzkumu nepozorovali zvířata v jejich přirozeném prostředí, ovšem je potřeba dodat. Tak. Závěr je tedy takový, že sexuální chování zahrnující zvířata stejného pohlaví se zdá být častější u společenských zvířat, jako jsou primáti, čili u druhů, které potřebují utvářet komunitu, chtějí přežít a rozmnožovat se. Dané chování se podle vědců mohlo vyvinout za účelem posílení sociálních vazeb a snížení agrese mezi zástupci stejného pohlaví. Tak to je taková zajímavá, zajímavá věc, kterou vám tady opět zase přidávám s odkazem. A my v rychlosti jdeme na dvojí metr, protože to si užijete. A moje nejoblíbenější část. Rubrika dvojí metr. Zase, aby se to krásně pospojovalo, navážu na návštěvu pana premiéra a nákup nutelly v Německu. A nazval bych to dvojí metr a legrácky z politiků. Jednou se dělat mohou, po druhé nikoliv. Tweet Martina Cvrčka, což je člen ODS, jestli si dobře vzpomínám. Bývaly časy, kdy byl TMBK vtipný. No a teďka tam odkazuje na ten vtip TMBK, tady ho vidíte, nakreslený, kde se pan premiér nahybá k ministru vnitra, Vítu Rakušanovi, a říká, v pátek jedu zase nakupovat ke Skopčákům. Chceš něco? A on říká, dvoje haribo, medvídky, ale ať jsou šifrovaný. No, Tady bych tomu jenom dodal, že když se dělali vtípky, nebo když TMBK dělá vtípky na Andreje Babiše nebo Miloše Zemana, tak je to hrozně vtipný, že jo? A když to dělá na premiéra Fialu, tak to vtipný není a tady člen ODS napíše bývaly časy, kdy byl TMBK vtipný. Teď už není. Takže vtipy lze dělat jenom jedním směrem, aby jsme se zasmáli. Druhý dvojí metr, se zase vrácím zpátky k... Trestu pro Dominika Perryho a k nějakému porovnání. Tady jsou vlastně dva e, titulky e, dvou článků, které, kde vlastně můžete porovnat ty tresty. Ten první je, ten Ferry je vinen, tři roky vězení s ostrahou rozhodl soud. No a nad tím je, nemocný senior vypěstoval kila marihuany, má jít na pět let za mříže. To je to, na co já upozorňuji už dlouhou dobu. A to je, že samopěstování konopí pro léčebné účely, tak tam těm lidem hrozí vyšší tresty, než za násilné trestné činy, nebo dokonce násilné sexuální trestné činy. Je to neuvěřitelné. Navrhoval jsem řešení a zatím jsem v poslanecké sněmovně neúspěl. Jo? je to, jako vůbec to nechápu, to, když to jenom slyšíte, to, to porovnání, to porovnání a jakým způsobem vlastně se u nás ti soudci s tímhle s tím poperou. Mimochodem, ne za všechno mohou zákony. Vždycky je univerzální výmluva soudů, protože oni mají ten rozptyl a oni se mohou rozhodnout. A já fakt jako nerozumím tomu, proč si člověk doma nemůže s důvodů léčby pěstovat konopí, mimochodem v množství, které odpovídá nějak tomu jeho zdravotnímu stavu. Není to množství, že by to šlo prodávat na Václavské náměstí. A pak to srovnám s tresty, které jsou třeba za znásilnění. To jsem tady dal jenom příklad, že ten Dominik Ferry je jako aktuální věc. Připomínám, že to je nepravomocné rozhodnutí soudu, ale za mě nepřijatelné. Poslední dvojí metr se týká opět návratu zpátky a to jsou vládní kampaně. Víte, že já jsem vám tady říkal, že když byla vládní kampaně, Zahnutí ano, tak to opozice kritizovala a novináři tomu tleskali, když teďka dělá vládní kampaň, tato vláda, my to kritizujeme, tak se do nás novináři pouští, proč to kritizujeme. Jo? To jsem tady říkal minule. No teď jsem mezi tím objevil další takové kampaně za peníze daňových poplatníků. První se týká činnosti na ministerstvu zdravotnictví ministra Válka. Ministerstvo zdravotnictví utratilo přes 2 miliony korun, aby zjistilo, jaký dopad mají příspěvky, příspěvky ministerstva zdravotnictví a ministra válka na sociálních sítích. Kromě toho také zaplatilo experta na samotné, na samostatné výstupy. Takže tam jsou nějaké dva, dvě, dvě analýzy v registru smluv, a ta první je opravdu zábavná zajištění analýzy sociálních sítí ministerstva zdravotnictví. A ministerstvo nějak komunikuje a oni místo, aby komunikovali lépe, tak si zajistí analýzu toho, jak, jak komunikují. Když se podívám třeba ta komunikace ministerstva a pana ministra válka ve vztahu k nedostatku léků, tak by, tak by to bylo za pět, kdyby to bylo ve škole, ale oni si za milion sto tisíc korun nechají udělat analýzu. Myslím si, že za nás by tohle to teda fakt jako neprošlo. Ten druhý příklad na ten upozornil dokonce Jakub Michálek, který když se rozčílil a vyrazil proti stanu, to bylo v říjnu, a chtěl od nich, aby vyzval předsednictvo své strany, aby mu odpovědělo na několik otázek. Současně chce, aby jeho strana podnikala kroky vůči stanu. Například o toto hnutí požaduje omluvu, ale chce, aby Stan odvedl do státního rozpočtu peníze v hodnotě nelegální kampaně v Plátku náš region. Zase tady máte odkaz na, na, na článek. Ale zároveň, aby byly ukončeny zakázky ve prospěch firmy Beef Brothers zadávané ministerstvem průmyslu přes milion korun za dvě videa. Takže ministerstvo průmyslu a pan minister Sikla, se teda nechal natočit nějaké dvě videa za milion korun. To neříkám já, to říká Jakub Michálek a říká, aby se to zastavilo. Zase, eh, to tak jako proplulo těmi médii, nikdo si toho moc nevšim. Jako za nás by z toho byla kauza. Takže tolik dvojí metr, zase několik. Mimochodem už mám zase tuto tu rubriku zaplněnou eh, na příště a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí a tentokrát Jiří Pehe, ale rovnou dvakrát, dvakrát. A krásně se nám to spojí s tím tématem politiky a směřování na činnost, respektive za mě tedy nečinnost současné vlády a na roli novinářů, komentátorů. Víte, že jsem tady o tom v minulosti, v minulých dílech několikrát hovořil, že objektivní fakt nejsou. No a Jiří Pehe za mě tedy zazářil, zaperlil, eh, protože... Tyhle ty dva tweety, co vám teďka přečtu, tak dál hned dva dny po sobě. 6. a 7. listopadu. Takže, 6. listopadu. Hodně se teď nadává na fialovou vládu. Občas oprávněně. Už tam je občas oprávněně. Jo, jinak jako vlastně většinou nespravedlivě, že jo, by se chtělo dodat. Hlavním problémem naší politiky ale je, že proti demokratickým stranám nestojí demokratická opozice. Vnímáme jen dva uřvané hulváty s autoritářskými sklony a jejich stejně uřvané destruktivní komparzy. Takže schrnutí demokratická vláda versus nedemokratická opozice. To je smutný příběh. Jiří PH, tedy demokratická vláda, jinými slovy, v překladu si může dělat cokoliv, protože alternativou je nedemokratická opozice. O jeden den později. Rozdíl mezi Piráty a Ano spočívá i v tom, že zatímco Piráti ve vnitrostranickém referendu zbaví funkce v předsednictvu Jakuba Michálka, v ano, se funkce přidělují a odebírají na základě toho, jak se vyspal Andrej Babiš. A zda se mu zrovna nezdálo, že daný funkcionář není dost loajální. Měl zase postavené na vodě. Tak, mimochodem, zase shrnutí tedy, vnitrostranická demokracie versus autoritářství. Jo, a zase je to, to je dobře, to je špatně. Jenom připomenu, že Piráti opakovaně hlasovali například o tom, že Pavel Baži by neměl být minister spravedlnosti, že škodí, přesto ve vládě dál se trvávají. Takže k čemu vám je takováhle vnitrostranická demokracie, která něco konstatuje a pak se trvá na stejné pozici, ať, ať už vlastně to hlasování by dopadlo jakkoliv. Tady jak se Andrej Babiš vyspí, no nevím, já jsem byl vždycky považován a jsem za rebela, který, když jsem byl koaliční poslanec, teď to tak vidět není, ale tak jsem čas od času i v důležitých hlasování hlasoval jinak než zbytek klubů. Přesto jsem byl lídrem kandidátky v Praze. Kdyby to takhle fungovalo, tak bych nemohl být lídrem jako rebel. Že jo? Ne, když se podíváte, tak ta 108 hlasuje jako jeden muž, tam žádný rebel není. E, u důležitých hlasování už jsem nad tím mával rukou. Zlomil jsem hůl, to vůbec nemá smysl, ale oni hlasují 108, dokonce i u, řekněme, formálních hlasování, jako je, jak jsou ty jednotlivé tisky, do jakých výborů jsou přiřazeny. Takže já když jsem tuhle chtěl, aby hromadné žaloby, aby jsme se jim věnovali i na hospodářském výboru, tak to sněmovna neodsouhlasila. To není hlasování o zákonu, ale o tom, kdo bude, jaké výbory budou projednávat. Takže neuvěřitelné. Neuvěřitelné. 108. funguje jako jeden muž, ale o lojalitu, o lojalitě mluví, mluví Jiří Pehe pouze u Andreje Babiše. No, takže tady máte dva krásné komentáře Jiřího Peheho. No, tím bych se rozloučil. Tady si dovolím Takovým obrázkem, který nebudu číst, protože tam je jedno z prosté slovo, já to chci vynechat. To jste mi poslali vy diváci ve vztahu k fungování spolu. Tam vidíte ty tři Pejsky krásné, co tam dělají, tu potřebu u toho ten text. Myslím si, že to krásně navazuje na to dneska, to nejrozšířenější, na to první téma jak spolu funguje mimochodem. Je to reakce na to, jak se dali takhle umělé dohromady i pro evropské volby, kde každý má úplně jiný pohled na budoucnost Evropy a Evropské unie. Takže tímto obrázkem, aniž bych ho četl, eh, abych si zachoval dekórum, bych se s vámi rozloučil. Znovu připomínám, pište mi svoje tipy na stý díl, čemu se mám věnovat, koho mám třeba pozvat, nějakého hosta nebo něco takového. Opět připomínám, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a za týden opět viděnou a naslyšenou.